12. pole. SDH Višňová do času 78:97. 78:97 Višňová. To je zase prezentace města vyšší. To vadí, že domácí to. Amer! Až. Kdyby vyběh, tak se předali úplně krásně. Tyba už myslím, že to je tam ten rozdělovač jeho, ne? Jo, takom ty vole, co dělá nebyl. Ale byli jsme v posilce s Kubou, zase jsme dělali píčovně. Jsem znal 26 a dělal jsem výpady, takže více 24 hele. Pozval jsem to. Ale mini. Tak jsem udělal 5krát. Mini, hele, mám úplně nádhernou. Nemusím mít čísla. Ale nevadí, že mám tohle.